Pan Odvárka je tady, je, zatím vás nezavřeli, no tak je to dobrý. A podíváme se, 8letý klučina vzal autem 4letou sestru do restaurace. To jde, ne? A řídit se prej naučil na internetu, no tak vidíte, jak to jde. Jde to. Dnes otevřeno až zítra. To je pro fančmekry, jak to napsat. V našem domě přebývá člověk, který se hodí spíš do jeskyně. Kdo to je? To už si ten barák vyšetřuje sám a tohle je moc zajímavý. Hledá se pejsek Punťa. Máte volat na tohle číslo. Co k tomu říct? Kdo může porazit Zemana? Pod tím je napsáno už jen metanol. Tak, to by bylo všechno.